Kuka, který jsme to dopředu. A to neměl bych to zastavit. To možná vypadá na offside, ale skoro rozhodně dá to všechno v pořádku. Vyhazovat kotouček postavení. Škoda, škoda. Je to příliš prudké. To se nedalo zpracovat. Zasahuje. Už je prohrané boli. Oslabení. Tak, 40 kolem počtu. Další zákrok brankáře Černovíru.
takhle si najíždějte. Zkuste to. Škoda. Thank you.
ani mimo hru. Přesilovku.
bylo mimo. Musíš ještě udržet útočné pásmo. Skoro minuta přes lovky pryč. Zblokovaná střela. Krok černovýrského brankáře. 20 sekund do konce přesilovky. Další zblokovaná střela. Černovýr v plném počtu. Dvě minuty do konce druhé třetiny. Hlavně zbytě si nezačít bláznit. Zatím se na to daří hoši. To je ono. Třetiny, to by bylo škoda nechat si dát gól do šatny.